Dobrý den, je tady neděle a s ní týden doupě. Možná zase po čase, ano. Je tady místo týdne živě, takový herní speciál. Mám tady Michala Maliarova z Doupě.cz, ahoj. Čau. A budeme se dnes bavit o převážně Xboxu ano, One. Nové konzoly Microsoftu. Ano, nové. No, nové, ona už je skoro dva roky stará, nebo jak, ale konečně se pro začala... Pro nás je to žhavá novinka. Ano, tady začala se prodávat na českém trhu a proto je tady i dnešním naším hostem, a takže to bude převážně o ní. No, čekali jsme dlouho, co? Čekali jsme vlastně rok, možná i dokonce trochu víc než rok, no, když byla oficiálně vlastně konzole Xbox One uvedena v Americe a v několika dalších zemích. A to ještě to Microsoft docela dlouho předtím představil, ukázal to, myslím, na buildu loňském. Myslím, že to byla konference ještě před E3, vlastně no, to byla konference taková malá. Takže hodně dlouhé těšení se. Bylo hodně dlouhé těšení a se. A potom se to dalo nějak vždycky někde ze státu nějak dovést a podobně. Ale... No, byla tady vlastně, no, ta konzole je tady neoficiálně dostupná celý rok, ale rozhodli jsme se počkat na oficiální vydání, protože tam vlastně k tomu byly všechny ty nové aktualizace, záplaty, co prostě udělali tu konzoli finální. Takže jsme si řekli, že vám přineseme prostě tu finální pohled. Tak, jak to Microsoft připravil pro český trh, to se přesně prodává tak. Za kolik? No, takhle, konečně teda oznámili verzi bez Kinectu, kterou tady máme, bohužel Kinect jsme zatím nedostali. Od Microsoftu doufám, že dostaneme brzy, až k tomu začne něco vycházet, ale tak pro představu vypadá přibližně takhle, tady je kamerka a má takový podstavec. To prostě, to je asi jako všechno, Kinect, akorát vidět. Má označení 2. Ano, stojí přibližně necelých 11 000 bez toho Kinectu, zdaní. S Kinectem si k tomu přijdete ještě pár tisícovek navíc. No. A v tom jsou nějaké hry ještě, že jo? Ano, takhle na ten Kinect vyloženě ještě moc her není. No, těch jeden, dobře, za těch 11,99 nebo kolik to stojí, tak tam tak mám... To je čistá konzole. Takhle, čisté, ale nějaký startovací bundle. Samozřejmě máš bundle, že jo, no, máš tam teď FIFU nebo novou Forzu, kterou vám ukážeme. Paráda, no, tak aspoň se dá hnedka hrát, ne? No, té nové konzoly, ta soupeří s PS4, tu jsme tady už měli před... To jsme tady měli před rokem? No, já nevím, no, ta už se tak dlouho prodává tady, jako... No. No, není se čemu divit, že se ta PS4 tím pádem i lépe globálně prodává, když je taková dostupnější. Microsoft se teď snaží vlastně dohnat, teď už to oškubalo ten Kinect a uvidíme třeba ještě trochu zlevní a no, to pro vás bude ještě výhodnější. No, to snad asi už každý ví, že právě PS4 dost drtí v prodejích právě tady tenhle PlayStation a tak jsme teda zvědaví, jestli dnes odhalíme nějaké ty slabiny tady toho. No, první, co tady vidím, nám už to tady běží a ta škatule zaprvé teda vypadá jak VHS-kovej přehrávač z 80. let, ale tak budiš, možná retro design. No, je opravdu velká, ale tak je to, řekněme, takový to old school, že? Ano. No, druhé, co mě na tom zaráží, že má všude nějaké žebrování a že z toho velkého žebrování na vrchní straně jde docela teplíčko. No, určitě si pamatujete, že vlastně konzole X360, ta předchozí generace se hrozně přehřívala a oni vlastně museli dokonce po té první vlně to trochu překopat, aby se lépe větrala, tak si řekli už v té nový, že prostě nebudou riskovat a udělají tam pořádný vánek v tom. Takže vlastně jeden z těch základních důvodů, proč je to opravdu velký, je ten, že aby se to pořádně větralo. Je tam ten prostor, takže aspoň, že to zdroj tam také nepřekáží. Počkat, mě tady něco překáží pod stolem, ale víš, že to nepřekáží tam. Máme jí zde zas cihlu. Zdroj, prostě, který konzole PlayStation 4 má vlastně schovaný v sobě, Xbox on One. On hučí, on vrní, on vlastně přejímá to teplo vlastně z konzole, aby se nepřehrála. V tom se zase něco točí, pro boha. Tam větráček, mám pocit. No jistě, to nejmyslí vážně. No, takže tady máme opět hučící cihlu, a i když je to potichu, hučící, jo. Hučící cihlu a hučící věcí. Ano. Každopádně to asi strčíte za televizi a nebude to vidět. Ne, toto takže... je prostě ostuda, když ještě vezmeme v úvahu, že PlayStation 4 v podstatě na stejném hardwareu je menší, štíhlejší, tenčí, bez téhle cihly. Ano, popravdě přemýšlím, kde je háček, ale furt na to nemůžu přijít. No. Já taky nevím. Možná ukážu až čas. No, je pravda, že 360 byla prostě vrtulník, to bylo, jak když se startuje raketoplán, když se to pustí. Ta konzole je teda tichá, když tě už zapne, je ve standby režimu, tak je určitě tichá a začne trochu vrnět, když se spustí nějaká hra, takže není vyloženě hlučná, je, řekněme na úrovni PlayStationu nového, jsou oba relativně tichý. Jo, takže to aspoň jako mé plusové body, jako, ale jinak teda nevím. No. Také v rychlosti teda mají, ty konzole mají hodně zhodný hardware, také Xbox má vlastně 8-jádrový procesor na bázi AMDčka, má
8 GB ramek, ale ten rozdíl je v tom, že Xbox má DDR3, zatímco PlayStation má DDR5, takže v současné době vlastně ten rozdíl není tak znát, ale za pár let, co se vývojáři naučí s těma konzolama pracovat, tak ten rozdíl bude znát, si myslím. No, a co ovladač? Máme tady ovladač? Vychvalovaný nový ovladač, který i bez tak vylepšuje dokonalé formy minulého. Ten ovladač je určitě pohodlný, to možná vypadá a jen na omak trochu levnější, prostě je tam cítit plast, teda ne, že by PlayStation byl z kovu, ale... No úplně cítím plast. Až se zahře, tak ho cítí. Ne, takže tak jako jo, není to žádný... Na omak jako není špatný, je příjemný, dobře se drží, ta ergonomie je důležitá, ta vlastně je tady skvělá. Zase další rozdíl, nemá tady ten ovladač nemá žádnou dotykovou plošku, jako například DualShock 4, takže tady šmejdit prstem po ničem nebudete, ale jsou tady tak hezky pogumované ty páčky, a už na tady lítá prostředí, pogumované páčky, a především jsou tady zvlášť udělané motůrky, takový vibrační motůrky do každého tlačítka, a ty vlastně tak přesně reagují na dění ve hře. Ten DualShock... Jakože teda to má uvnitř motor vibrační, tak to ano, je standard. Ano, v DualShocku je klasický motor, vibruje celý ovladač, tady jsou ty motorky ještě v jednotlivých tlačítkách. Takže pokud například kolem najedete na obrubník nebo něco, tak začne vibrovat víc pravá nebo víc levá. Je to taková virtuální realita ovladači. Já teda nevím, jak ty, já auto takhle neřídím, ale dobře, to budeme zvyko, tomu nazývat. Jinak to rozložení kláves i tlačítka jsou zcela klasická, je tady jediný rozdíl, je tady trochu, že tady vlastně máte senzorové tlačítko Xboxu, zatímco v předchozí generaci bylo uprostřed. Jsou to detaily, jsou to malé detaily. Konečně tady odstranili tady takovýhle hrbolek, co tady byl s tím akumulátorem nebo s bateriemi. To tady schovali v tom, takže konečně je tenčí. A je to lehoučké. Drží se dobře, takže tady nemůžu nic namítat na tomhle. To pěkně sedlo do ruky. No a pak tady máme ještě nějaké audiohrampádí. Ano, máme tady audiohrampádí. Dost kvalitní sluchátka, bohužel tady ty nedostanete v základní balení. Dostanete tady ten headset pro jedno uchý. A tady to stojí přibližně 1200 nebo 1300. Jsou to dost kvalitní sluchátka. Naštěstí tady k tomu máte klasický 3,5 mm jack, takže si to dáte kamkoliv. Tady ten headset má tu krávu, co se připojí jenom k ovladači, takže ten si nestrčíte nikam. Respektive můžete si to někam strčit, ale asi tenhle ten headset, to by je asi tak nějak určeno, respektive nějakému tomu ovládání toho Xboxu. Je to vyloženě jenom načet, prostě když hledáte online, tak... Zpětná vazba hlasového ovládání, jestli to má hlasové ovládání. Ano, přesně tak. A podobně, ale na hraní tedy asi ne, škoda. Je to na pokec. Tak nějaký ten Skype, že oni pořád... No, samozřejmě Skype tady máte, takže to můžete využít i na videohovory například. Paráda. Tak myslím, že jsme si to tak jako zhruba představili, o čem to je z hlediska toho hardwareu a jak to vypadá. No a teď už se vrhneme na to, co to umí. No a teďka už za námi tady vidíte, jak to vypadá uvnitř toho Xboxu, respektive na obrazovce, kterou mimochodem připojíme přes klasické HDMI. Ano, to jsme vlastně chtěli zmínit. Vepředu tady máte klasickou mechaniku a senzorové tlačítko Xboxu, které je takhle jakoby v hezkém skleněném předku. Vzadu nedáte zcela klasické konektory, je tam Ethernetový konektor, několik USB třetí generace, respektive 3.0. Je tam také vlastně HDMIčko in a out a zdířka pro Kinect a samozřejmě zdroj. Co se týče úložiště, to jsme ještě nezmínili. Ano, je tam vlastně 500-gigový disk, standardní stejně jako u PlayStation 4. USBček může ještě strkat další nějaký věc. Je tady zajímavý fakt, že u PlayStation 4 můžete absolutně bez problému měnit ty disky, jenom se tam odsune vlastně horní kryt, hodíte si tam třeba SSDčko a všechno vám bude lítat, jak se tady samozřejmě nic neotevřete, respektive můžete, ale už to bude porušení záruky, takže špatné. No, ale pojďme se vrhnout na to, co... Ano, před náma máme... No, my před náma máme, oni to mají za náma, víš. Za náma máte klasické Metro UI, respektive Modern UI, jak to Microsoft teď pozmínil. Prostě dlaždice prakticky ze všech produktů Microsoftu, co teď jsou na trhu. To prostředí je praktické, čistě prakticky jednoduché, je dostatečně velké, to proto, abyste Kinectem mohli jednoduše ovládat pohybem, to tady bohužel vám neukážeme, možná někdy příště. Ano. Máte vlastně tady jednu základní obrazovku, která vlastně ve které můžete scrollovat doleva doprava. Vpravo tady máte samozřejmě online obchod a vše, co je s ním spojené, hry, aplikace, stahování, streamování a tak dále.
No, připomíná to Windows 8 trošku, no. Ano, určitě, určitě, ty dlaždice. Ty dlaždice si samozřejmě můžete upravovat. Na základní obrazovce tady máte, řekněme, to, co používáte nejčastěji. Je tady váš profil, je tady vlastně to velké okno, co tady vidíte. Tady, co jsme označili, to je vlastně to, co jste dělali před chvilkou. V tuto chvíli tam máme spuštěnou novou Forzu. A máte tady samozřejmě aplikace, vaši knihovnu her a aplikací. Z ní si můžete cokoliv vytáhnout sem takhle na obrazovku. Aha. Pokud se v ní nechcete šmejdit, tak uděláte prostě pin a pak tedy stříhnete doleva a máte tam nejoblíbenější aplikace a hry, abyste nemuseli dlouho šmátrat v paměti, jak se říká. No, nejvíc, co mě zajímá, co mě na konzoli vždycky vadilo, když to teda jako zapnu, pustím, tak jak dlouho trvá, než se teda spustí hra, jako. Takhle, samozřejmě, my už tady máme tu hru naběhou, no. To znamená, že ten přechod je v mžiku. Pokud vlastně zapínáte, jak se říká, ze studena, tak prostě naběhne základní obrazovka, dostanete se do menu, ale je to relativně rychlý, rozhodně, řekněme, že to je na úrovni klasického disku v PlayStation 4, pokud tam nedáte nějaký rychlejší. Jo. Je tady jedna funkce, kterou určitě chci vytknout, protože je skvělá. Je to klasický multitasking, který prostě na konzoli není tradicí, je to prostě taková vychytávka navíc. Že ne vytknout, ale vypíchnout. Pozitivně vytknout. Tady vidíte, že máme vlastně Skype a můžete tady dělat videohovory, pokud máte Kinect, tak prostě můžete kecat. A proto tady máme tady tyhle ty headsety k tomu. No a řekněme, spustíme třeba hru, tady máme spuštěnou hru, řekněme, že si zrovna hrajete. Teď se tady takhle projedeme, vidíte tady zrovna toto je Forza Horizon 2, což je hra, která vychází za nějakou chvíli, to je září, ke konci září. No a teď si jedete a teď vám někdo volá na Skype, protože s váma někdo chce hrát online, tak si řeknete dobře, skočíte zpátky do menu, tady dáte funkci Snap, vyberete vlastně co chcete, co u toho chcete mít, skočíte na Skype. Já mám takhle Skype vedle toho. A teď vidíte, že vám vlastně naskočila lištička Skypeu, tam se přihlásíte, zahájíte hovor a kecáte, zatímco vlevo, ano. Máte hru. Hru. Tak, teď vám to naskočilo, samozřejmě nebude nikomu volat. Tak mohli bychom, no, ale tak řekněme, že to vypadá. A teď, pokud vidíte, že jsem se vrátil do toho hlavního okna, tak i to hlavní okno bylo rozděleno na dvě části. Tady můžu přeskakovat z jednotlivých těch aplikací, co mám zrovna multitaskingu. Takže prostě skočím do hry a teď už hraju, zatímco tady kecám s někým, se kterým třeba hraju. Je to taková, řekněme, náhrada, třeba v počítači máme TeamSpeak, nebo prostě ty klienty, ve kterých můžete pořádat skupiny a chatovat, zatímco hrajete. Na konzolích to ještě není dost možné, pokud to nepodporuje samotná hra. Takže tohle je taková dobrá náhrada, pokud chcete náhodou kecat s někým a přitom hrát. Ten procesor to nějak výrazně nezatěžuje, takže na tu hru to nemá vliv. Maximálně samozřejmě musíte mít jenom kvalitní internetové připojení, ale tak samozřejmost. A tam si můžu dávat asi i jiné aplikace než jenom Skype, takže cokoliv, jako, když tam nějakou nudnou hru, YouTube a dát si vedle televizi přenos, YouTube nebo internetový prohlížeč, třeba si tam hledat nějaký tutoriál za tím, co hrajete. Facebooky a podobně. Přesně tak, tam takže mám budou běhat oči takhle. No, tak tohle to je řešení, které už známe zase z moderních dlaždicových Windows, jo, rozdělení obrazovky a možnost tedy to separovat. Možná jste si všimli, že to prostředí je takové vlastně nevýrazné, podpora různých témat, interaktivních pozadí a tapet, to by mělo dorazit stejně jako v případě Sony u PlayStationu v následujících aktualizacích, co dorazí do konce roku, tam by měly už být vlastně tapety, takže si to hezky zkrášlíte. No, teďka je prostě temno a černo. A teď je temno a černo a jediné, co můžete změnit, je vlastně barevná paleta těch dlaždic. Tohle to bylo v podstatě na Windows Phoneu taky ještě, že to je vlastně nedávno, standard, takže, ano. Takže tak. No dobrá, no. Tak v nastavení myslím, že nějaké asi překvapení nebude, že jo? Je tady zcela klasické nastavení, můžeme se podívat tady do profilu, vlastně toto je váš profil, máte tady samozřejmě jako vždy své avatary, které můžete vlastně měnit, dělat je interaktivní, znáte to z předchozí generace. Máte tady klasické achievementy, co se vám tady načítají, vaše výzvy, co jste plnili ve hrách, jsou tady vaši přátelé, je tady jakási obdoba sociální sítě, kterou má například také PlayStation, že tady vlastně se vám objevují, co se rovna dostávají nebo dělají vaši kamarádi, pokud to mají aktivovaný. Takže určitě tady máte vlastně tu propojení, takže s tím by problém by nebyl. Bohužel, samozřejmě, určitě se každý ptá teď vlastně, proč bych si ten Xbox měl vůbec koupit. Je tady, myslím si, že ten rozdíl oproti PlayStationu je hodně jasný. PlayStation jako konzole, je to konzole soustředěná na hry, především. Pokud chcete hrát, koupíte si PlayStation, je to pravděpodobně... Já bych si teda z jiného důvodu nekoupil ani teda Xbox, že jo?
Pokud ano. nechcete konzoli vyloženě na hry, ale chcete multimediální centrum, kde budete mít vlastně Netflix, kabelový televize, Skype, budete si moci vlastně přepínat a budete to moci takhle mávat hezky nebo různými gesty, tak si kupujete Xbox, protože ten má vlastně tu všestrannost. Bohužel, to je hodně důležitý, tady u nás v České republice je hodně omezená podpora těch služeb, co ten Xbox prakticky tvoří. No. Buď omezená, anebo tady nejsou vůbec. Takže to vlastně ztrácí ten smysl, tady ten Xbox kupovat. Člověče, než si kupovat tady takovouhle krávu, hučí, nebo ona moc nehučí, ale topí a nevypadá hezky, je velká. Tak jako designově zapadne takhle pod televizi, že jo? No, jako ten VHS-kový starý přehrávač. Tak místo toho si můžeš za méně peněz koupit krásný malý Bricks nebo Internuc, jo? Který bude umět daleko víc věcí, protože je to normálně počítač. Samozřejmě pokud preferujete exkluzivity na Microsoftu, že jako exkluzivity této platformy, ano. Tak to je asi jeden z důležitých důvodů, kvůli kterým si to koupíte. Já například preferuju série jako Uncharted nebo Gran Turismo. To znám, no. Takže si koupím Sony. Ten, kdo preferuje například Forzu nebo Gears of War, tak si koupí Xbox. Je to čistě subjektivní. Ale myslím si, že je důležité vědět, kvůli čemu si tu konzoli kupujete. Takže multimediální zážitek, nebo čistě v hry, kde Blu-ray přehráváš a všechno ostatní je spíš jako takový bonus. A nebo si pořídit děti a máš naprosto po starostech, protože nic z toho nepotřebuješ, než ti vyrostou a budou to sami požadovat. Tak, teď se pojďme podívat na nějakou akci. Máme tady tu Forzu. Ano, tak máme Forzu. Se kouknout teda, co teda obnáší teď, to hraní té příští, ano. Teda té současné generace teď už? Je to vlastně, tato hra běží, mám pocit, v rozlišení 900p, protože hodně her na této konzoli neběží ve Full HD rozlišení. Teď máme tady Full HD monitor před sebou. Televize může mít Full HD, ale ta hra prostě... No, koukám za sebe. No, každopádně vypadá to hezky. Ano. Toto, neplete si to s klasickou Forzou Motorsportem, toto je sandboxová odnož Forza Horizon. Ukáž tu trávu. Počkej, tady zastavím. Hodím se dopředu takhle. Jo, to se vždycky, že ho sleduje, jak se udělá tráva. No, já nevím, nedokážu to posoudit. Ty odblesky tady jsou fešný. Toto je Forza vlastně Horizon, což je sandboxová odnož. Toto je vlastně, ta hra vyjde za, myslím si, že ke konci září. Takže samozřejmě musíte počítat s tím, že ta grafika nebude na takové úrovni jako klasický simulátor, protože tady musí počítat s vykreslováním prakticky celého světa, takže to musíte pobrat. Ale toto je jedna z her, co si můžete pořídit na tu hru, respektive si budete moci pořídit v nejbližších dnech. Mezi další exkluzivity patří například Sunset Overdrive, což je taková šílená střílečka, nebo například Rise, Rise jak exkluzivita, respektive byla, teď se vlastně v brzké době objeví také na PC. Ale Rise byla jednou z exkluzivit vlastně ještě ke konci tohoto roku. No, ale tak zatím Xbox bohužel... je v Americe přece rok, nebo jak, tak těch her už přece musí být strašná hromada, ne? No, bohužel, co se týče těch exkluzivit, tak si nedokážu říct, že bych vyloženě běžel do obchodu pro nějakou hru. Ale teoreticky to samé platí i o PlayStation 4. Je tam, řekněme, jsou tam dvě hry, které bych opravdu chtěl mít doma, které mám doma. Ano. U Xboxu platí to samé. Je tam pár her, co bych rád chtěl doma, ale teprve příští rok a následující roky vlastně doplní tu knihovnu her, kvůli kterým se opravdu vyplatí tu konzoli kupovat. Jo. V současné době, bohužel, je ta nabídka trochu chudá, hrozně moc věcí se portuje z předchozí generace. Sice ta tráva nebo ty vrázky tam vypadají o chlup líp, ale platit kvůli tomu plnou cenu, to se mi moc nezdá. No, tak oni stejně jako teď, že blíží se Vánoce už pomalu, že, takže on to bude zase tak jako vhodný dárek, takže si myslím, že se to tady asi hodně rozroste, ta skupina uživatelů. Určitě, je to dobrý vánoční dárek s perspektivou, že prostě v příštím roce se začnou objevovat skvělé hry. Jestli to bude mít trvanlivost jako i 360, tak to je na dalších pár let vystaráno. Byť teda, jo, to je taky zajímavý, teď jsem viděl nějaké nové nabídky 360, že Microsoft zase opět oprášil. No, samozřejmě, protože ne všichni si chtějí koupit hned novou konzoli, což platí v případě Sony, takže samozřejmě všichni oprášili ty bundly starších v případě konzolí. Zájmu o levné hraní u televize, tak se podívejte na aktuální nabídky, bude to možná překvapení, protože ty ceny padají dolů. No, ale...
Tohle to by mělo pár let vydržet, ale máme tady zase vzrůstající gaming na PCčkách. No, pár let, já doufám, že to vydrží aspoň 7 let. No, ale kde potom bude zase hraní na PCčkách, když teďka, že jo, se tady bude už... Bude tam, ne... kde bylo vždycky. No, hodně vepředu tady předtím. Nechci říkat prostá slova, ale vývojaři nám dali dobře znát, kde je v současné době PC hraní. Naštěstí nás povídej. Naštěstí nás podporuje aspoň několik předních vývojářů, kteří si stále myslí, že to PC platforma se vyplatí, ale hrozně moc vývojářů kvůli pirátům... prostě spíše dělají levný porty nebo nedělají porty vůbec. Aha. Trochu je, dostal se divím, že nenapadá, že na konzole se stejně úspěšně pirátí prakticky všechno, akorát to prostě není natolik pohodlný jako na počítači. Ale... Jo. No já právě mám trošku asi zkreslený pohled, protože já jako nejsem žádný hráč jako a spíš to vidím z pohledu výrobců hardwareu, Nvidia, Intel a podobně. Na svých konferencích vždycky hlásí, jak teda ten PC gaming jako roste a že jako v podstatě je to určitě roste, to, co teďka táhne vlastně že... počítačový hardware. Předvádí tam ty dema na těch svých 3-4K monitorech vedle sebe, jak to všecko teda krásně vypadá, jak to valí a tady tyhle ty mašinky můžou jenom závidět, protože tohle to v životě nedokážou. Tak si opravdu můžou závidět, ale bohužel ten trh udávají next gen konzole a ta PC vlastně, a řekněme, že i zdržují ten vývoj her, protože to PC na to má navíc, ano. Ale ty, jelikož ten směr udávají next gen konzole, tak to PC se vlastně musí čekat na to, než dorazí na tu kvalitu, kterou ono už umí několik let. Bohužel to tak bylo a pravděpodobně to taky bude. No to jsou věci, to jsem se zase něco zajímavého. Ještě jsem zapomněl, když už tady máme ten Xbox, tak vám jsem připomenul, že máme na Doupěti soutěž. No správně. Vlastně dneska, v neděli, že jo? Dneska vlastně ta soutěž končí, budete mít na Doupěti poslední soutěžní otázku, kterou musíte časově vychytat, takže ještě máte čas tam naběhnout a hlídat to. A... ten, kdo to uhlídá a bude nejrychlejší, tak si odnese jednu tady tu krabičku. Ano, tady tu krabičku. Bez tohohle bohužel, ale tady to dostane. Ale jinak v plné výbavě a bude si moct zahrát to, co jste teďka viděli tady za náma. Prostě soutěž o Xbox One samozřejmě. A ještě hromadu dalších cen. Hromada dalších cen i pro ty, co nechtějí Xbox nebo ho nevlastní, nebo ho nechtějí vlastnit. Tak si chvilku počkaj po té otázce, aby byli druzí. A vyhrajou třeba nějaký dokonce. Mikinu, tričko nebo hry pro PlayStation 4. 4, že jo, protože ta už se jí doprodává, tak to už všichni mají doma stejně, ano, že jo. Takže jo. Tak. Takže sledujte Doupě.cz, kde mimochodem Michal pořád sází spoustu zajímavých herních novinek. Sázím to tam. Takže to čtěte každý den, ať jste trošku víc v obraze než já. A my si tě zase určitě někdy pozvem. No určitě, s Kinectem doufám, že doběhnu s Kinectem. Jo, tak konečně vám ukážem takový to. Ano, takový to. Jo, myslím, že to bylo fajn a tak se budu těšit, až zase přijdeš. No a s váma se zase uvidíme za týden v týdnu živě, klasicky na živě.cz. Zatím. Ahoj, a já už vás tady s Kubou opět. Ahoj. Vítám u nového čísla Computeru, desítky, s krásnou modrou obálkou. Ty si zatím můžeš rozškubnout. Si užívám unboxing. A my si tady s Kubou popovídáme o dvou nebo třech tématech, které nás prostě zaujaly, které nás bavily v tomhletom Computeru. Takže to nás špatně. Tvorbě. Nás zaujalo úplně všechno, ale my musíme vybrat ty úplně největší pecky. Přesně tak. 14 dní, jako úvodník, to je taky pecka, to psal Dušan Kos, to stojí určitě za přečtení. Hlavní téma záloha. Co jste řekl tak smutně? Je to smutné, protože potom musíme psát pořád dokola. Lidi jsou ale... nepoučitelní, a to dokonce i v mém okolí, kdy jim to vtloukám do hlav dnes a denně. Zálohuj svada to tolikrát, kolikrát je máš rád. Přesně tak. Ty bys ještě mohl přidat ten vtip o tom zálohování, ale ten je tak známý, že asi nebudeme. To teďka vůbec nevím, který myslíš, ale nevadí. Tak jsme se na to zálohování teďka pojeli z trošku jiné stránky. Už jsme tady někdy v pár čísel zpátky zřešili, na co zálohovat. Uh-huh. Jestli cloud nebo NASCA nebo něco podobného. Uh-huh. Tentokrát jsme se zaměřili spíš na ten software, který nainstalujete do počítače a on udělá tu zálohu tam, kam potřebujete. Rozdělili jsme si to do tří témat. První, trošku jsme se zabývali i tím rozstříděním dat, jak se k ním prostě dobře potom dostat.
Druhá část, jak říkáš, ty aplikace. V další části jsme vybrali nejlepší uložiště, nasky, externí disky a podobně pro zálohu. A konečně ve třetí máme přehled cloudových služeb, který se musel v den u závěrky přepisovat, protože Dropbox snížil ceny a upravil ceny. No. Takže ty asi zálohuješ, protože máš rád svá data? Jo, jo, jednoznačně mám rád svá data. Protože jsem mekař, mám to strašně jednoduché, zapnu nasku, na ní zapnu Time Machine, na síti si najdu disk a dám zapnout. Uh-huh. A tím je to pořešené, nic více nestarám. Přes Wi-Fi se tam každou hodinu udělá rozdílová záloha, jasně, takže jsem celkem v suchu. Ty nejzásadnější věci mám na Dropboxu, jako pracovní věci, co mám aktuálně rozepsané články, že to je na nasce, doma na počítači, v práci na počítači a ještě v cloudu. Jasně. Je to snad neprůstřelné, no, tady zaklepu ještě. Ať se to, nepokazí právě teď. Já teda taky jako používám Time Machine, ale tu mám dvoudiskovou nasku, která podporuje Time Machine, takže na jeden z těch disků se hrne Time Machine záloha. Nemám ty disky v RAIDu teda, schválně. Mám je jenom jako nezávislé a hrnu data jednou za čas, především fotografie na jeden disk a tam mám napsanou, nastavenou zálohu a automaticky se kopíruje na ten druhý disk. Vždycky jednou za měsíc se přehrnou vybrané adresáře. No a takže, fotky zálohu ještě separé na Flickr, tam je teda místa. Takže, ano, přesně tak. Ono, co si budeme, ty fotografie jsou zdaleko nejdůležitější. Že? Určitě, to, co určitě. Člověk má, to už prostě nikdy... Nakoupená hudba se dá stáhnout znovu, gamesky jsou nakoupené všechny na Steamu. Přesně tak. Aplikace. Ty prostě stáhneš výjima některý. No. Klíče schovat koupíš ideálně tak, někde. Klíče bývají pravidla v Gmailu, takže koupíš tím problém. Fakt si největší problém jsou fotky a potom účetnictví nebo nějaká prostě osobní dokumenty. Takže zálohovat. Zálohování není nikdy dost. Tesla by televize a monochromatické laserové multifunkční tiskárny, abych to řekl kompletně. Foj. V samostatných Teslabech přeskočíme, ale mě tady hodně zaujalo tentokrát v komputeru téma mobilní hraní, neboli hraní na mobilech, na tabletech a vůbec všechno, co s tím souvisí. A ještě jsme se dotýkáme těch her v Doupěti a tam máme moc pěkné téma o realističnosti. Super, realistické grafice, no. Právě, že to se mi na tom líbilo, že to není jenom, že ten článek není jenom o té grafice, ale je to o celém vnímání té hry. Hmm. A je tam spousta zajímavých poznámek. Například v tom, že pro tvůrce her není problém dneska udělat, vymodelovat auto, motorku, která bude vypadat jako ve skutečnosti. Opravdu není člověk problém rozeznat, co je skutečnost a co je render. Problém je vždycky s těmi předměty, které jsou přírodní. Jo, ať už jsou to stromy, ať už je to příroda, ať už je to podlaha. Voda. Voda. Ty textury udělat tak, aby to vypadalo realisticky. Hmm. To je problém. To je jedna věc, to je vlastně ta grafická část, kterou jsem se dostat nechtěl. Ale druhá část je ještě to realistické chování. Že to vlastně v těch hrách není jenom o tom vzhledu, ale i o tom, aby se ti lidi, virtuální postavy, aby se chovali jako lidi, co nejvěrněji. A aby i ty interakce mezi těmi lidmi a ty příčiny a důsledky byly co nejpřirozenější. Dostáváme se pomaličku k Matrixu. přesně tak. Třeba je tam napsáno, že velmi problematické pro tvůrce je udělat nějakou náhodnost. Třeba stromy v přírodě, každý je úplně jiný. Mm. A jak naprogramovat, aby opravdu každý strom byl jiný a nevznikly z toho bizardní stromy, které jakoby budou vypadat divně. No, ale zase, aby nebylo posetých 150 borovic na jednom plácku, jedna jak druhá. Ano, přesně tak. Takže není to jenom o té grafice, i když je to z velké části o grafice, ale velmi oklikou se dostáváme zpátky k těm mobilům, kde grafika sice se rozvíjí neuvěřitelným tempem, ale pak stejně dojdete na to, že nejvíc vás baví ty hry, které prostě jsou obyčejné, řekněme. Angry Birds, plácnu. Jo, tak jo. Angry Birds je dobrý příklad toho, že grafika nemusí být jako nějak zvlášť věrná. Nebo Cut the Rope. No, přesně tak. V tom mobilním tématku o hraní na mobilech se Adam Kos dotkl toho, že už dneska na mobily vychází v podstatě taky špičkové tituly, podobně jako je tomu na konzolích a na počítačích. A má to zásadní výhodu oproti konzolím počítačím. První velkou výhodu je to, že se dá hrát v podstatě kdekoliv. Ten telefon máme většinou pořád sebou. A druhá věc je cena. I špičkový titul, který má prostě
dobu hraní několik hodin a často převyšuje dobu hraní hodně drahé hry na, na Xbox nebo na PlayStation, tak stojí třeba 6 euro, 13 ano. euro, to jsou takovéhle směšné částky a je to opravdu zábava na dlouhé, dlouhé hodiny. A třeba tady namátkou Infinity Blade 3, mm-hmm. což je podle mě jako hodně, hodně dobrá sranda, když se chce člověk odreagovat, není tam žádná složitost, lineární děj, pořád se bojuje a tvůrce po vás se 6 euro, no. což podle mě jako je, je úplně fantastická věc. Mně se hrozně líbí v rámci těch her, že jsou v této oblasti velice silní čeští vývojáři. Jsou, jsou. Že česká vývojová studia chrlí naprosto úžasné hry. Skvělé, hmm. ať už teda graficky, tak samozřejmě herně. Co stojí za zmínku určitě, tak je relativně aktuální věc Dead Trigger 2. Od Madfingerů brněnských, jasně. Zombie řežba, je prostě popadnete Flintu a chodíte, osvobozujete v podstatě po celé planetě. Hmm. Mají hodně hezky vyřešenou grafiku a hodně se mi líbí, jak přepracovali systém ovládání. Myslím, že největší problém na dotykovém ovládání je to chodit, rozřídit se kolem sebe a pak něčím ještě pálit. Ano. A oni tam mají možnost zapnout autofire. A když se dostaneš do blízkosti nějaké té potvory a máš zamířeno na hlavu, tak tablet sám ano. spustí celý. Dávku vpřed. A člověk má usnadněné ovládání. Ano, ano. Je to velice jednoduchá myšlenka, chytrá myšlenka, je to hrozně chytlavé. Já jsem to taky docela dlouhou dobu hrál. No. Já, co mám tablet, tak to je jedna z věcí, kterou zkouším, protože to ukáže opravdu výkon toho tabletu. Mm-hmm. A za další všechno se musí otestovat naprosto řádně. Takže minimálně dvě kola v Dead Triggeru s každým tabletem. Mm-hmm. Za zmínku určitě stojí i hra Overkill od ostravských Crane Ball Studio, mm-hmm. Která je postavena se trošku jinak. Tam v podstatě máte statickou scénu a jenom pohybem prstů posouváte zaměřovacím křížem a pálíte na nepřátele. Vypadá to hodně jednoduše, ale mají hezkou grafiku a je to výborně hratelné. A to mě taky bavilo. Taky mi to, taky jsem to chvíli, taky mi to stálo v in-app nákupech nemalou sumu peněz. To je trošku možná, pokud bychom zabřeli do těch mínusů těch mobilních her, tak jsou to i ty in-app nákupy. Těžko říct, jestli je to mínus. Jo? Je to prostě nějaká vlastnost, kterou ti tvůrci jdou. Tam je potřeba odlišovat, jestli ten in-app nákup je nutností nebo nenutností. Jsou hry, které se dají dohrát bez in-app nákupu relativně v pohodě. Jenom je potřeba počkat na to, než někdo v dílně prostě skutí dvouhlavou chrochnu, aby se dali nepřátelé střílet rychleji. Jo, a prostě už počkáte těch 5 hodin, třeba tak, jak u Real Racingu, jo, tam taky čekáš, než se ti přístupní to auto, než se provede ten upgrade toho auta. A nebo, no, a nebo obětuješ nějaký ten zlaťák, který potom dobíš za ty reálné peníze. Nebo jestli si ten in-app nákup opravdu nutností, bez které se ta hra nedá dohrát. Mm-hmm. Jo, což je podle mě trošku lumpárna, pak by tam takovéhle hry neměly být namízené jako free. Je to tak? No, mělo by se to začít nějak odlišovat. Každopádně jsem si teďka vzpomněl, vykládal mi David Polesný, která letěl právě na Intel Developer Forum do San Francisca 11 hodin v letadle a že neměl moc co dělat, tak 5 hodin hrál Real Racing na svém tabletu, než mu umřel. A dostal se hodně daleko. Říkal, že tolik ještě v životě nenajezdil kilometrů. Takže z toho 3 hodiny čekal, než si mu udělají upgrade na všech vozech. Něco možné. No. Jo, závodní hry, tady máme zmíněné logické hry, strašně mi baví Fly Control, a to zrovna v toho hodně jako v koopu, kdy dva navádí letadýlka na své přistávací dráhy, přičemž samozřejmě to letadlo, které patří tobě, létá u kolegy na druhé straně, jo, takže dochází k křížení prstů a všude. Je to docela sranda, obzvlášť, když to člověk vezme ten tablet do hospody a vypije se nemálo piv. Vidíš, to ani nevím, že to jde jako hrát ve dvou. No, to hrát ve dvou. Zajímavé. Jo, mobilní hraní je super věc, my se k němu určitě vrátíme. Hmm. Vlastně už od příštího čísla jsme se rozhodli, že přidáme jednu stránečku navíc do doupěte, kde budou právě mobilní hry, tabletové hry, protože si myslíme, že to teďka frčí a má to význam. Jednoznačně. Komputer je nadspaný dalšími recenzemi, testy, články, zajímavostmi, zeživě a tipy a triky. My jsme vybrali opravdu jenom to nejnutnější, nejzajímavější. A zase se tady s Kubou sejdeme za měsíc u 11, na které už teďka pečlivě děláme. Že, Kubo? Jo, já určitě. Tak se mějte krásně. Ahoj. Naschledanou.